Dostatek prostoru pro vaše bydlení i podnikání a zároveň polohu do 20 km od Plzně vám nabídne tento dům společně s dílnou a bývalými hospodářskými budovami. To vše v obci Jarov na severu Plzeňska. Velikost celého objektu nabízí mnoho možností využití. A je na vás, kterou si vyberete. Více si o nich povíme na prohlídce.